Tak milé Tiande, my ti do toho následujícího roku 2022 z celého srdce přejeme, ať zůstaneš stále tak úžasně nebesky dokonale. Moc děkuju za to, že jsem mohla procestovat už po světě. Já bych Tiande moc chtěla poděkovat za to, že můžu se svým 2,5letým synem být doma a v klidu z domova podnikat online. Tiande, přeji spousty nových podnikatelek, které zjistí, že systém online podnikání je naše budoucnost. Touto cestou bychom chtěli poděkovat celé korporaci Tiande za to, že si díky ní můžeme plnit naše nejtajnější sny a přání. Tak milé Tiande, na zdraví v novém roce! Na zdraví!